to výstava jaksi širší mnohem, která se zaměřuje především na současnou podobu skauta a já jsem velice ráda, že tato výstava je v našem muzeu, protože my dlouhodobě se v posledních letech zaměřujeme na mládež, děti, rodiny s dětmi a myslím si, že přesně tohle je výstava, která k nám do muzea přivede tyto cílové skupiny a navíc napomůže i tomu, o což také usilujeme, aby naše muzeum bylo nejenom tou paměťovou institucí, která představuje sbírky a historii, ale aby se stalo i místem setkávání, ať už setkávání generací, nebo setkávání rodin s dětmi, nebo setkávání skautských oddílů.